Tak jo, tak opět tady hele Resort a vítám vás u druhé části naší Let's Play série na hru Mafie. Doufám, že se vám první díl líbil, já to ještě nevím, jestli jste ho viděli, protože já pokračuju hnedka v nahrávání tam, kde jsme skončili, takže já si dám uprchlíka, snad ještě taxi. Tohle je teďka ta nudnější část, kde jenom řídíte. Akorát co jsem předchozí zjistil, že si to musím dát fakt o dost níž tu hru. Protože ono to je dost hard, no. Tak. Dobrý den, pojďte mě ke postelu do downtownu, prosím. Dobře. Takže, kostel v downtownu. A tady je ten problém Mafie, máte na to omezený čas. Čekáte, až si to stáhnou? Zase tak, Mafie podporuje Windows, ne. Mafie podporuje dokonce Xbox, ok. Takže... dáme si F5, tady zabočíme. Ale venga. Takže... takže... a jinak ode mě neočekávejte ten remake, protože... já ho ani nechci, já jsem se ho zahrál a pak mi to stačí. Navíc recenze na remake už na kanále ode mě máte, takže tam jak si může trošku stačit. Ale právě mě právě zaujala tady Mafia jednička, se po dlouhé době si ji navistovat. Snad je moc dole. Jo. Jde akorát nahoru, takže buď počkáme, anebo budeme hýrovat jumpnem to. Ty vole. Tohle nebyl dobrý nápad. Takže. Dobrá, takže tohle nám trošku nevyšlo. Takže pokus číslo. Ta hudba je hrozně nahlas oproti těm. Jo, hudbu tady fakt musím zastavit, to je. Za to se vám omlouvám, protože ona jako je, ona ta muzika je copyrightovaná právě. Nějaký náznak tam bude, jako potichu to tam je, slyšet, ale... právě ne tolik, a proč se tak si kýdat jak mrcha? Dobrde. Málem jste mě zabil. Proč ten tam je tak potichu? Co to tady za hromadu barhodu? Neumíte řídit? Tahle, tyhle právě v remakeu, tady ty hlášky třeba těch... lidi jsou lepší, uděte se ty! Ale ty auta jsou potichu, tak... zase fakt omlouvám za to, že si s tím rapu, ale... snažím prostě... já dobrý. Snažím prostě, aby byl vyrovnaný zvuk. Tady už počkáme, protože... mimochodem, tady je loď. Už jede. Moc jedu, takže tím pádem už ještě. Ten dubbing dáme vejš samozřejmě, protože dubbing je to nejlepší, kvůli čemu hraje Mafia a příběh. Malý job si dáme? No tak ne. Tak zabočíme a jsme u kostela. Mladý pán bude spokojen. Hej, padni s tím boltem. Tak. Ale vy už se stejně čekáte na Polího se samém. Nebojte, budu v příští kapitole. Příští díl. Ach jo, pardon, za to se omlouvám. Ale... a držu bůž. Budou v dalším epizodě naší Mafie. OK, zastavte mi tady u schodu. Tak. Děkuji, tady jsou peníze. Tak, proto mi jízda hruzi skončila. Řekla, hospoda po bokru. Ne. Potřeboval bych hodit k nemocnici do New Yorku. Žádný problém. Nemocnice u New Yorku, tam bude Sara.
A to odvezme k divadlu na ten, na ten, na Central Island. Tady ten borec má jednu hustou hlášku a to je, chtěl jsem k nemocnici, ne do nemocnice. Já si ji pokusím udělat, ale ale mi to vyjde. A jenom bych... Ne. Můžeme trošku rychlejc. Nechcete trochu ubrat? Chce byste se nebál. Jedete moc rychle! Dělám jenom co umím. Jedete moc rychle! Snad se nebojíte. A co nebojte, já se nejsem baze. Taky nápad je vystoupit do silnice. Tě. Co to tady dělá? A, hydrant? Ne, tak ne. Rád bych si otřeboval nějaký auto, aby to udělal tu hlášku. Au, jak to řídíte? Omlouvám. Jel jsem k nemocnici, ne do nemocnice. Ano, to jsem chtěl slyšet, děkuji. Tak, za chvilku tam budem. A mimochodem, samozřejmě, že můžete očekávat extrémní jízdu. Když se to hraje celá kampaň. Tak extrémní jízda samozřejmě nesmí chybět. Tak, vole. Tady to je! Zastavte mi před chodem! Monko. Díky, tady máte peníze. Dajem. Tak. Když to stihneme rychle, tak možná ještě dáme tu... To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Giuliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jak si přijete? Giuliano Bridge. Bacha, jedu. Giuliano Bridge, tady tenhle dole. Nechápu, proč se přes ten Giuliano, když jsme byli u tamtoho mostu. Tak, opatrně, tady projedeme. Vypadni. Tady jsem jednou chtěl si udělat srandu, protože jsem narazil ty bodky, co tam byla. A ona tam zrovna byl člověk a ona... Jak si? Vysopila. A kušuji. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! To jsem nechtěl. A tady nás vrazili ty banka. Kudy jdete, vy kreténi? Los Santos City Patrol. To si to zase vyšší. Jako vyhodil! Co to bylo? Ruka vzala, hodila na tu zem. To jsem ještě nezažil. Tohle. Po 20 letech prostě mafie kde každý překvapit. Policejní ajíčko prostě vytáhne borce, vytáhne svých kolegu z auta a vyhodí ho na podlahu. Giuliano, nejhorší moc, protože ta rychlost tady. Těšte se na Mafii 2. Ta je trošku zábavná. Ale ne, netěšte se na Mafii 2. Mafia 1 je prostě klasika, ale 2. Kdyby byla dobrá, kdyby byla dodělaná, tak je dobrá. Tipo.
Mějí s tím Boltem. Tady to je! Zastavte mi tady u chodníku! Tady jsou peníze. Naschledanou. Je to Sarah. Ale chci do hospody. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu v Pompejvaru? Samozřejmě, nastupte si. Já jsem narosil jsem. Nastupně, super. Byl bych chtěl držet ty 20 minutový limity, 20-25 minut. Takže... Bohužel fakt pódio se sami neudíte. Ale v příští kapitole si dáme Molotov Party a utíkej. Po Molotov Party už budou ty těžší mise. Protože pokud nevíte, po Molotov Party asi mise 1 nebo 2 potom jsou závody. Na ty se těším, ty jsou, nejsou těžký. No, jsou těžký, ale dá se to, když víte jak. Čekám, že je nedám na první pokus, ale pokusím se. Tohle je rozdíl v tom remakeu, že vy tady máte jenom máte 5 zákazníků, v remakeu máte jenom 3 nebo 2, dokonce 3. Podle mě tohle fakt ale nepřijde k 90 za hodinu. Tak Hoboken, tohle je místo, který mám hodně rád. To je tady žlutý pít. Že je tady žlutý pít a se... Nachází se tady auto jedno právě, který bych rád si potom získal v pozdější části hry. Ale buď mám pocit, že je jenom v extrémní jízdě, nebo i tady. Tak, za chvilku jsme u Pompejvaru. No, proto. Tady máte, drobné si nechte. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Tohle cestu, tohle posledního mám rád. Tady to je ta poslední, ta je super. Tak pokud si říkáte, na čem já to řídím kombinací VSAD a šipek, protože když je ostrá zatáčka, tak na to vemu VSADčko. Teďka jsem to tady krásně přejel. Tady jsme v Palermo, ten patří Samovi. Právě teďka jsem to vzal přes Ačko. Kdybych to vzal přes šipku, tak to je fakt pomalý. Teďka tady mu přes šipku a složit ten rozdíl, jo? Málem jste nás zabil! Ale jen málem. Ale málem jenom. A teď se nás ani nedotkl! Dívej. No, tak, tohle bylo přes šipky. A přes ADčko prostě bych to udělal takhle narychle. Tak jeď! Říkal jsem po Giulianově mostě! Vy snad nevíte, který to je? Snad se na ten Joyamu musíme dostat tu bodku. Já nevím, že tady to auto chciplo. Možná. Ty vole, Helpo. Co to děláte? Tak snad se nebojíte. Hel, po dvou chvalech, jestli jste si toho nevšimli.
Zpomalte trochu! Co byste se nebál? Nemohl byste trochu zpomalit? Snad se nebojíte. Já si chci nejet. Nezdá se vám, že jedete moc rychle? Žádný problém. Otravné lidi, co? Když profesionální zde od člověka, co tuhle hru hraje furt. Zpomalte trochu. Od roku 2003 nebo do 4. Nezdá se vám, že jedete moc rychle. Tak tohle bylo bohubu. Já mám chci, že ty závody dám díky tomu, že to řídím na tom VSADčku, protože... Na šipkách to auto hlavně nezatačí, co závodí, na to se těšte. Závody možná i sestříhám. Uvidím, jak mi to půjde. Zpomalte trochu. Já si asi zahraju pod... Já si nejdřív asi předtím, než na ně půjdem, zahraju v offscreenu. Už si vzpomněl, jak je to těžké. Co tady jsou nalepený na sebe ty auto, ty? Tohle byl dobrý manévr, co jsem udělal. Jeď, nechcípej. A čaj na tom je obsažený. Tak. No hej, v tuhle trubu třeba natáčím tady ten druhou epizodu. Pevně epizoda se teprve vydává. Nezdá se vám, že jedete moc rychle? Dělám jenom co umím. Chceš tam jít rychle? Zpomalte trochu! Co byste se nebál? Ten dědek mě nemá rád. Já ho taky, no jo. Se podívám, kolik máme času. Máme, hele, to stíhá. Jsme tady, zastavte mi na parku. Takže možná ještě dneska si dáme tady další. Tady máte peníze, zbytek si nechte. Tak. Vypaď. A teď si udělám malou pauzičku. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli relaxoval v autě a čekal, jestli se neobjeví nějaký zákazník. Bylo to nedaleko od Salieriho baru. Shit! Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasraný. Poctivý občan by neměl pomáhat kriminálníkům, který nemá pan Morello rád. Parchanti si pamatovali číslo mého taxíku a dali si tu práci mě najít. Tady Robert ti teď trochu spraví fasádu. On vážně řekl šic, nebo se mi to zdálo? Končí to, už se spíš. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Na to obrovský prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech. Veď byla v pálkách v prdeli. Může ta kamera ještě toho, ne? Jau! Klič. Wow. Proč to mě? Au. Hit. Mám v sebe. Vás věřím. Jau. On je to tamhle, jau, jau. No, ale v tom druhým. Snad jdu správně. No, nejdu! Kurva. Z první smet, by the way. Dal jsem si kafe a pak jsem na chvíli... Končí to! Ne, přes si v tom nebyl. Bylo mi jasný, že musím okamžitě zdrhat. Jau! V prase jsem prostě neměl šanci. Řekl jsem si, že dneska je možná ta pravá chvíle, kdyby mě mohl pan Salieri projevit svůj vděk. Salieriho bar byl kousek ode mě a jeho vidina byla rozhodně příjemnější než baseballová pálka na zádech.
Oni ti v remakeu, jo, střílej tolik. No, tam je to ale naskriptovaný, bohužel. Tady ne. Tady jsou jenom OP. Drž ta hubu. A kurva. Tome, běž. Jau. Aj, trefuje to dětka. Tak, chcipnu. No. Ale vždycky těžký. Tady chči je. Dáme do lude. Tudy. Děláš si prdel. Já to střihnu. Tak jsem to střihnul tady. Korva. Co se tady bavíte vždycky? Korva kudy. Satury. Proč tudy? Dobrá. Ale Ironmonger. Jau! Já jsem to včera se sofou. Jau, kurva. Teď už jsem tady do prdele. Zavolejte policii. Běž a doraž ho. Salieriho chlapci mě tenkrát zachránili život. Rozhodně jsem nebyl v dobrý situaci. Prachama na opravu taxíku jsem splatil tak akorát dluhy a ani můj šéf by nechtěl zaměstnávat někoho, koho nemá mafie v oblibě. Není to prostě dobrá vizitka. Když jsem viděl ty drahý kvádra Salieriho kluku, napadlo mě, že dělat pro něj nemusí být zase až tak marný. Rozhodně jsem neměl co ztratit. Morello mě chtěl zabít a dročkaření nebyla tak úplně nejlepší práce, takže vyhlídka na Salieriho prachy nebyla z nejhorších. A navíc, jak jsem si tenkrát říkal, lepší umřít mladý a bohatý. Jako tak to vypadá, že Morello mě chce opravdu pořádně nasrat. Jenže já jsem klidný člověk. Jak se jmenuješ, chlapče? Thomas Angelo. A rozhodl jsem se, že to s tebou zkusím, Tome. Mám rád nové tváře. Jsme tady taková velká rodina. Paulího sama už znáš? Tady Frank je jako moje pravá ruka a stará se o právní stránku naší věci. No a tamhle za barem to je Luigi. Tenhle podnik sice není žádný luxus, ale Luigi je výborný kuchař. Paulí tě později představí ještě Vincenzovi a Ralfovi. Je nás skutečně hodně, ale tohle ti zatím bude stačit. Teď mě ale poslouchej. Máme tady takových pár zásad. Nepleť se do cesty Poldum. Jsou na naší výplatní pásce, takže tě otravovat nebudou. Ale když jednoho dostaneš, půjdou po tobě všichni. Prachy, neprachy. Kdyby tě náhodou sebrali, drž jazyk za zuby a já tady s konciliérím se o tebe postaráme. Dovedu být vděčný k lidem, co mi pomohli. A těch, co mě zradili, už moc není. Kapiš to? Ano, pane Salieri. To jsem rád. Dneska to můžeš vrátit těm parchantům, co ti rozmlátili taxík. Aspoň uvidíme, co v tobě je. Morello má bar, kam chodí všechny ty jeho gorily. Všichni mají auta za plotem vedle baru. Když budeš šikovnej, už je tam zítra ráno mít nebudou. Takže si teď zajděte k Vincenzovi pro věci a k Ralfovi pro auto.
Myslíte, že vás nesklame? Já bych mu tolik nevěřil. Poprvé odmítl a teď přijal jenom proto, že mu nic jiného nezbývalo. Uvidíme, Franko, uvidíme. Spíš by mě zajímalo, o co jde Morelovi. Chce mi opravdu vyhlásit válku? Tak a tady to necháme, já jsem vám ještě nechal tady speciální cutscénu, máme tady 25,5 minuty, takže já díky, že jste sledovali druhou část naší Let's Play série na hru Mafie. My se uvidíme u další produkce. Viděli jste video od kanálu Dámehnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.